Mali ste niekedy pocit, že ste si siahli na úplné dno svojich psychických síl? Môj dnešný host si prešiel peklom. A ako sa z neho dostal, čo mu táto skúsenosť priniesla a predovšetkým, čo si z toho môžete zobrať pre svoj život vy, o tom bude dnešný diel z cyklu Na ceste. Moje meno je Slavomíra Harcegová, som autorka projektu Umenie žiť a teraz už nechajme vstúpiť môjho hostia. Ahoj. Vítaj, Jaroslav. Ja sa dneska veľmi teším, lebo dnešný host, predpokladám, že ho mnohí z vás ho poznajú. Kto nie, tak je to Jaroslav Grünwald. A my sme sa bavili, že ako vlastne ťa mám predstaviť. A ja to nechám na teba. Povedz ty, že čomu sa venuješ, ako by si sa ty predstavil. Momentálně točím videa, hodně tomu se věnuju, takže by se dalo říct asi z určitýho úhlu pohledu, že bych mohl být youtuber nebo něco takového, ač to teda jako fakt nemám rád ten termín, ale asi bych tam byl zařaditelný. A věnuju se setkání prostě s lidma, kteří řeší nějaký problémy nebo trouble v životě a ve většině případů jim třeba nestačí už jenom taková ta rovina jako psychologická, farmaceutická a podobně a spíš mají nějaký určitý jako přesah, anebo jim chybí informace, typu jako, nebo prožívají věci, které normálně jsou třeba nevysvětlitelné a ne každý se jima zabývá, takže by se dalo říct něco jako průvodce nebo terapeut, ale spíš v té spirituální rovině, než v té klasické psychologické, protože k tomu nemám prostě vzdělání ani nějaký jako papír nebo něco takového. Jasno, ale zase máš osobnou zkušenost s těmito věcami a možno by som začala tým, keby si tak stručně povedal, čím ty jsi si prešiel. No, já jsem jednu dobu myslel, že se vlastně budu specializovat v úvozovkách při práci s lidma na nějaký druhy jako krizi, jako psychospirituální krize a schizofrenie a různý druhy posedlosti a podobné věci, protože to byla asi moje nejsilnější zkušenost, která mě jako dovedla k tomu, co vlastně dělám. A potom jsem ve finále zjistil, že jsem snad krom úmrtí dítěte, který nepočítám, jako počítám ho v té fyzické formě, jsem zažil úplně všechno v podstatě. Ať už to je prostě týrání, ať už to je šikana ze strany. A ve většině případů jsem měl dokonce i tu možnost být jako v obou těch rolích. Jo? Že jsem si zažil jak tu oběť, tak i toho tyrana. Takže potom se ten okruh jako široce rozšířil a v podstatě si ani už nepamatuju, že by ke mně přišel někdo s nějakým tématem, jako který bych buď sám nezažil, a nebo že bych jako fakt jako nevěděl, že bych s tím neměl nějaký kontakt nebo nějakou zkušenost. Takže potom nějaká specializace jako v podstatě zmizela, ale můžu říct, že asi nějaký základ a to, co si myslím, že lidem jako z dlouhodobého hlediska asi nejvíc pomáhá, tak je právě ta krize, kterou jsem prošel, která v mém případě byla 13letá, což i ze strany potom právě nějakých odborníků jako psychologů nebo psychiatrů i oni sami označovali za zázrak, zejména z toho, že jsem se z té situace dostal vlastně jakoby sám bez pomoci nějakých ať lajků, nebo nějaký hospitalizace nebo pomoci vlastně jako nějakých lidí jako zvnějšku, kteří by o tom věděli. Pro mě bylo hodně děsivý si uvědomit vlastně, že to, co procházím já, myslím, není až tak jako vzácný. Ale myslím, že vzácná možná mohla být ta moje odvaha o tom veřejně mluvit. Jo, protože jsem zjistil, že spoustu lidí prožívá dost podobné věci, i mi o tom potom lidi hodně psali, že procházejí něčím podobným a málo kdy mají třeba jakoby možnost anebo odvahu se někomu svěřit s tím, protože by byli odsouzený, anebo by lidi brali za blázny, anebo za šarlatány, za cokoliv takového. A u mě, nejenom u mě samozřejmě, těch lidí je spoustu, nacházejí možná takovýto útočiště v tom, že jako si tam můžeme normálně promluvit a možná si můžou být jistý, že určitě nebudu soudit, jo? Protože jsem ve většině případů byl třeba i v té roli právě toho zprostředkovatele nějakého utrpení pro druhý lidi a takhle. Takže já mám, byl by si z toho bláta na hlavě sám dost, takže jako těžko budu někomu něco vyčítat a nemůžu jako ohrnovat nad ním nos. Nikdy se mi to nestalo. Stalo se mi, že jsem byl třeba překvapený, že ten příběh je opravdu jako tak to tam je teda jako fakt všechno, jo? Že to je jako se vším všudy, ale nikdy by to nebylo, že bych jako nad člověkem nějak se jako povyšoval nebo říkal, že nebo ho moralizoval nějak, no tak to jste přehnal. Ať to bylo opravdu cokoliv a to si můžete představit opravdu cokoliv. Můžeš dát i konkrétnější, že čím jsi si prešiel, alebo jaké jsi mal pocity, o kterých si nechcel hovoriť? Já myslím, že asi hodně od dětství to bylo takhle zpětně, ono je problém, že čím díl člověk vlastně je na nějaký svý cestě, nějaký individuace nebo nějaký duchovní cesty nebo osobního rozvoje, kdo jak to pojmenovává, tak mám pocit, že čím dál tím častěji vidí vlastně svoji minulost trošku jinak. Jo, já bych původně řekl, ještě třeba před pár lety, že mě vlastně spiritualita nikdy nezajímala v dětství.
takhle s odstupem času můžu říct, že tam nacházím nějaký určitý jako souvislosti, kdy vnímám nějakou výjimečnost, kterou jsem třeba disponoval jako dítě, ale myslím, že ji disponujeme všichni. Problém je v tom, že ne každý si na to právě rozpomene. Jako bychom na to zapomněli jako něco, co je prostě jako pryč. Takže já si pamatuju, že jsem byl hodně vnímavý a citlivý jako dítě, že některý lidi třeba mávli nad věcma rukou a já jsem bral hodně jako osobně. Jo. Třeba utrpení zvířat a podobné věci, já jsem to opravdu prožíval, jakože mě bylo hrozně líto, soucítil jsem s ostatníma lidma, ale spíš mi to vlastně způsobovalo dlouhodobě problémy, jo, protože mám pocit, že ten svět byl hodně tvrdý, jakoby, jo, jakoby tohle nikoho nezajímá, chlapi nebrečej, že jo, zejména ještě pro muže, to může být takový, jakoby těžší, když je tímhle způsobem jako vychovávaný. Takže od malička jsem byl určitě, dneska na to je i termín, myslím, hypersenzitivní by se dalo jako říct, že jako výrazně citlivější třeba než okolí, ač to může mít jenom pocit, protože nevím, jak se zase cítili ty kolem mě. A myslím, že bylo takový, možná jsem měl zvláštní život v tom, že moje rodina na první pohled byla vlastně naprosto v pořádku. To znamená, já jsem nevyrůstal v dětských domovech, nebyl jsem nikdy v pasťáku nebo v něčem takovým, jako byly se mnou vždycky problémy, to jo, já jsem od malička neměl rád autority, to mi možná způsobovalo třeba už nějaké jakoby komplikace a takový to zázemí rodiny, který bylo na první pohled v pořádku, na druhou stranu tam úplně všechno v pořádku nebylo, jo, ale jako to bývá asi ve většině rodin, ale tím, že jsem byl právě citlivější, tak jsem si to, myslím, víc bral, víc mi to vytvořilo nějaký podhoubí pro nějaký problém, že jsem se víc přetvařoval, víc jsem se musel jakoby aklimatizovat do toho prostředí, abych se vyvarovával těch problémů nebo nějakých přehnaných výchovných jako rád nebo trestů nebo něčeho takového. Tím jsem sobě hodně tu citlivost potlačil a potom v průběhu nějaký doby ona chtěla prostě jako ven, abych jako zase se vracel k tomu, kým vlastně jakoby jsem, nebo jak jsem se narodil, a to mě právě uvedlo do nějaký krize, kterou spustilo v podstatě ať už experimentování s drogama, kde jsem začal vlastně ve 13 letech, což je poměrně brzo, a to vlastně jako s jakýmakoliv látkama. Jo. Začalo to typicky alkoholem, cigaretama, ale pak se to velice rychle během třeba půl roku jako přehouplo v cokoliv. Jo. To znamená, že pervitin, heroin, na tu dobu nebyly žádné látky, které bych jako nevyzkoušel. My jsme to dělali samozřejmě asi většina z nás, nebo já určitě, z nějaké jako frajeřiny. Jo. Jako bej ten frajer, co teď jako bere ty drogy. Protože já jsem si připadal tím, že jsem vlastně jako dospělejší. Jo, asi v ten daný moment jsem si připadal, že konečně někam jako patřím do nějakého undergroundu. A bylo mi jedno, že jsem se začlenil jakoby mezi fiťáky. Prostě jsem konečně měl pocit, že někam patřím. Protože tenhle pocit jsem vlastně po celý život měl, že nikam nezapadám. A ještě jako, že furt jsem se cítil, že se musím vlastně jako nějakým způsobem přetvařovat. A tady jsem měl pocit, že jako to najdu tu cestu, že tady jako zapadnu. A i tam jsem nezapadl, jo. Bylo to taky jenom iluze. A právě na jedný tady, že já jsem kombinoval ty drogy s technoparty, tak na jedný týhle party jsem užil LSD. A možná pro někoho by to bylo jako ráj, nebo představa dokonalýho stavu. Protože se říká, že u drog je problém, že člověk se cítí dobře, když je v sobě má, ale potom odejdou. Tak u mě tohle nenastalo. Já jsem prostě jako požil to LSD a nevyprchalo to ze mě. Já jsem na tom LSD zůstal právě, nebo ve stejném stavu vědomí jsem zůstal po tu dobu těch 13 let. A blbý bylo, že mě se to teda jako zaseklo, ne v tom, že by jsem viděl růžový slony a že by prostě jsem viděl nějaký dimenze a nějaký jako věci, které by byly třeba jako pěkný nebo zajímavý. Ale zaseklo se to u mě v tom, kdy mě prostě chtěla ta kultura těch technařů, nebo já měl ten pocit, že oni mě chtějí prostě dohnat k sebevraždě nebo se mě nějak jako zbavit a že vůbec jako moje existence tady postrádá smysl, že vůbec existuju, svoji existenci jako obtěžuju vesmír jako takovej. Jo, a v této fázi se mi to bohužel jako zastavilo a to mi zůstalo po tu dobu těch 13 let, že to nebylo v té euforii, ale což už asi by nebyl sen každého feťáka, jako, aby to měl takhle. Tak to muselo být husté. Bylo. Já opravdu si zpětně můžu říct sám za sebe, že možná i čím díl to trvá, tím opravdu nacházím určitý typ jako výjimečnosti toho prožitku. Jo? Že sám uznám, že to asi úplně každý nezažije. Jo? Proto možná ty lidi ten příběh třeba zajímá nebo fascinuje, nebo jim dokáže pomoct, protože přece jenom jsem tam překročil určitý nějaký typy hranic, jo? Co třeba ne úplně každý, nebo už to v životu dokážu mluvit, ale bylo to něco strašného. Jako můžu upřímně říct, že protože jsem z toho už nějakou dobu venku, tak jako dneska o tom můžu vyprávět nějak jako nezaujatě. Ale v tu dobu já jsem byl naprosto zoufalý, já vůbec nevěděl, co prostě se sebou. A neuběhla fakt jediná vteřina během těch 13 let, kdybych na tu sebevraždu nemyslel. Tam nebylo prostě období nějakého jako klidu, třeba že bych měl pár dní klid nebo pár hodin, to bylo prostě neustále přítomné. Já nevím, jak to popsat, jako kdybyste měli prostě celou dobu jakoby psychickou pas na medvěda, prostě, který jste zaseklí, jste prostě zaklesnutý v ní, nemáte šanci se z ní vlastně jako pohnout, nikde nevidíte žádnou naději. Nejhorší na tom je, že to nemůžete nikomu říct, protože všichni nějakého spiknutí,
kterého jsem věřil, že jsem vlastně součástí, že mě chtějí lidi dohnat prostě sebevraždě, včetně i partnerky, do kterých jsem byl schopen se třeba zamilovat, nebo vlastních rodičů, tak komu to vy řeknete? Jo? To je ten nejčastější problém, s kterým potom se právě lidi často neobracejí na nějaký psychologi, nebo takhle, protože oni vědí nebo věří, že jsou součástí toho, co se jim vlastně jako děje. Jo, já kdybych tehdy možná měl možnost slyšet nějaké vysílání podobné toho mýmu, třeba by mi to taky pomohlo dřív, jo, a nemusel jsem v tom být třeba takhle dlouho. Ale ten problém, že prostě to je pro vás realita. Jo. Na druhou stranu je to věc, která mi pomohla do dnešní doby pochopitelně, protože dneska z toho sbírám ty zkušenosti. A to je v tom, že já jsem si uvědomil, že si to opravdu tvoří sám člověk, tohle peklo. A to peklo, v kterém jsem vlastně jako byl, ač bylo sebešílenější, tak jsem si uvědomil skrz nějaké zkušenosti, že tohle si tvořím prostě sám. Jo. A to pak se to dá otočit. To, hej, to ma zaujíma, že kedy nastal ten moment a prečo vlastně, teda keď si stále myslel na tú sebevraždu, že prečo si ho nespáchal, že čo ťa držalo pri živote a kedy prišiel potom ten moment, to ma zaujíma. On je složitý, že já bych asi na každou otázku, kterou mi kdy člověk položí, dal třeba 5 odpovědí současně, po každý z jiného úhlu pohledu, ale přitom všechny mi dávají vlastně jako smysl. Jo, takže co mě drželo při životě, proč jsem se nezabil. Na jednu stranu si myslím, že jsem byl vlastně srab, jo, že ve finále vlastně jsem se bál udělat ten finální jakoby krok. Ani ne asi, co mě čeká po tom životě, jo, kdybych už měl nějaký přesah, jako že sebevraždy se nedělají. To mě bylo úplně jedno, pochopitelně, tyhle věci. Ale jakoby jsem neměl odvahu na ten poslední krok, jako opravdu to ukončit, skočit pod to metro, nebo si vzít ty léky, nebo si, já jsem měl představu, že si napíchnu jakoby žílu a nechám si volně prostě odtít z krev takovou tou normální odběrovou stříkačkou, co jsme měli doma, protože maminka byla zdravotní sestra. Takže na jedné straně to vlastně můžu říct, že to byl strach, že jsem nikdy neměl odvahu to jako udělat. Na druhou stranu můžu říct, že možná teď zpětně se spíš přikláním toho, že někde uvnitř mě, jako někde fakt jako strašně hluboko, byla nějaká jiskřička jako naděje. Ač jako rozumově bych to určitě, neměl jsem k tomu rozumově přístup, jo? Nebylo to, to vydržím, to přejde. To byla věc, kterou jsem vzdal dávno, jako jo, že by bylo z toho východisko. To já jsem tam neviděl možnost ani jak z toho odejít. I jsem to několikrát během toho života jakoby zkoušel, jo? Se z toho jakoby dostat, ale to prostě nikdy se, ani se to nepohlo, jo, naopak jsem to víc zůstával, ještě třeba sežrat. Ale možná nějaká jiskřička spíš v hloubitý duše, která by byla oddělená třeba od té mysli. A tam mi, jakoby mi tam možná nějaký hlásek říkal, vydrž to, jednou budeš za to rád, jednou to bude stát za to, což bych se vysmál každému, kdo by mi to řekl v tu dobu. Ale ono se tak jako opravdu stalo. Takže tohle může být druhá ta rovina. Třetí ta rovina může být, že vlastně celý to v podstatě je jako nějaká škola. A pokud tady jsou prostě lidi, kteří trpějí těmhle problémama, tak z mých vlastní zkušenosti jim skutečně dokáže pomoct, nebo aspoň porozumět člověk, který prostě zažil něco, to buď to samý, anebo aspoň podobný, protože jinak si prostě nezíská vaši důvěru. Takže z určitého úhlu pohledu mi dává smysl, jakože tak když jsem, nevím teda proč, nechci říct, byl vyvolený, ale jako pokud tady těmhle lidem má někdo pomoct, no tak někdo si tím projít prostě bude muset a pak se z toho nějak vyhrabat, aby nabral tu sílu a byl třeba schopný tady někomu pomáhat. A paradox je v tom, a možná v tom třeba najde i smysl své existence, což u mě se vlastně částečně stalo. Jo, není to jenom celý jakoby smysl mýho života, ale dalo to mýmu životu nějaký smysl, který dříve třeba neměl. Takže mě to vlastně jakoby obohatilo. Ale mohl bych klidně dál a dál, jo, těch jako úhlů pohledu na to by bylo víc. I chápu to, že pro někoho to prostě je jenom prostě čistě nějaká toxická psychóza, kde prostě no, se blbec fetoval, no a prostě jako tady potom bude mluvit tomu, jo, že mají ten úhel pohledu, tak to nevystřízelo do teďka, to jako to z toho ještě není venku, tomu jenom jebe v té obrácené stránce, jo, předtím viděl bubáky, teď si povídá s andělama, takže jako tomu taky rozumím, no, nejde ale, na to takhle to úzce. Ale to je v pohodě, jako. Ty ľudia, ktorí s tebou rezonujú, ty si ťa nájdu, tým dokážeš pomôcť, a ktorí nie, ty si nájdu niekoho iného a je to úplne v pohode. Akože... Ja mám niekdy docela i radosť, že práve môžu pomôcť i lidem, ktorí se mnou třeba vôbec nerezonujú. Možná bych im mohl pomôcť i daleko víc, jo. Že si umím predstaviť, že je fakt ničím vysloveně seru. Jako. A to v nich jako vyvolává mnohem větší aktivitu, než jako někoho mít rád, je takový jako klidný, ale když někoho opravdu jako štvete, to ho nutí k tomu zamýšlení podle mě, takže kolikrát jako možná dokážu pomoct i více lidem, než jenom těm, co se mnou rezonují. S kýma už máme něco společného, ty nějak výrazně asi posouvat nebudu potřebovat nějak někam, že? Ale těm lidem, kterým hodně šlapu na ty kuří oči, tak to si myslím, že pro ně může být daleko zajímavější. A dokonce jsem se s kými několikrát setkal, že mi prostě se u mě třeba setkám s člověkem osobně, říká, já jsem prostě, když jsem vás poprvé slyšela, viděla, to bylo hrozný prostě, to nejhorší, co jsem kdy vůbec mohla vidět. A hodili na mě úplně všechno prostě, koukám, vypadám, mluvím prostě, hrůza.
A říká, půl roku na to prostě jí to nedalo a furt říkala, proč mi leží ten Grindelwald tak v žaludku prostě. Že to opravdu zašla hledat u sebe a bylo to tak výrazně stín nějaký nevědomý u ní, že jí to pomohlo a nakonec byla u mě a docela jsme, už jsme spolu rezonovali potom. Jo, takže nejenom o tom, že s kým rezonuju. Možná kolikrát nás posouvají ty lidi právě, s kterýma vůbec nerezonujeme. Aby jsme si uvědomili, kde nám něco chybí, nebo možná něco přebývá, nebo co máme jako v nevědomí, proč nás to vlastně jako dráží. Čo vyvolá nějakou emoci, a už či pozitivní, či negativní, ale vždycky tam něco tam je, něco se tam dá potom najít. Já jsem takhle i používal vlastně nějaký techniky, na který jsem si jako sám přišel, třeba je někdo doporučuje i někde, jo, to nevím, ale já jsem to neměl jako zvnějšku. A já jsem takhle opravdu výrazně postupoval. Už v průběhu nějakého času jsem si říkal, hele, tak když mě prostě něco vadí a dráždí a já si tvořím ten vesmír, v kterém prostě jako existuju jako individuálně, tak to musí být odraz nějakého mýho vnitřního nitra. Takže jsem si opravdu, jakoby, ne že bych se ho sepsal na papír, ale připravil jsem se jako vnitřně v té hlavě nějaký seznam toho, co mě opravdu jako nejvíc dráždí, nejvíc vytáčí, nejvíc prostě jako ovládá emocionálně, že jsem neměl pod kontrolou své emoce a vědomě jsem se tomu pravidelně vystavoval. Abych teda jako si naučil kontrolovat ty emoce, anebo abych si při tom procesu vlastně uvědomil, tak co to teda je, co to ve mně jako vyvolává. A kolikrát to bylo něco, co jsem si říkal, no to přece není možný, jako že, že bych byl až takovýhle hajzl. No byl prostě, je potřeba si to přiznat kolikrát, jakože pokud se bavíme o tom, že jsme vším a že jsme i součástí toho božství, no tak sobě musíme obsahovat všechny jeho aspekty. To znamená, i v nás budou nějaký sklony, ať už to je pedofilie, zoofilie, tyhle věci, nad tím lidi kolikrát ani neuvažují, protože by je to nikdy nenapadlo. Jo, ale z toho jednoduchého smyslu, ty to víš, jsi pejskařka jako já, tak jako máš ráda psy, může to být nějaký typ, jako kdyby se podstatně projevila nějaká zoofilie. Nebo jo, rozumíš mi, jako, takže jsem jako, rovnou jsem šel i do těch zákoutí a říkám si, čím více budu jako posouvat, tím pravděpodobně se bude prohlubovat kontakt s mým stínem, s mým nevědomým nebo něčím takovým, tak já jsem se tomu už i po nějaký době snažil teda jako předcházet. Jo? Když jsem si zpracoval, dejme tomu, že už jsem neměl, ne nikdy, taky se nasedu, jsem jenom člověk, ale už těch reakcí nebylo zdaleka tolik, byly opravdu výjimečný, že mě opravdu něco jako vyvedlo z té rovnováhy nebo takhle, tak pak jsem řekl, pojďme, asi to pravděpodobně bude pokračovat i dál a začal jsem jako i předcházet těm věcem. To znamená, že vlastně jsem se začal možná léčit anebo uzdrovat i z věcí, o kterých jsem ještě ani neviděl, ale byl jsem si tak jako vědom, že tam pravděpodobně někde jako budou nebo mě tam asi jako čekají. Já jsem v tomhle možná šel trošku napřed, nevím proč, jestli z nějaký zbrklosti nebo takhle, ale asi se to osvědčilo. Jo? Nevím, jak bych to doporučoval třeba někomu jinému, ale u mě tohle fungovalo třeba jako skvěle. Jo? Radši si uvědomit něco a přiznat si, že tam budu mít něco, o čem třeba vůbec ani nevím, ani by mě nenapadlo a rovnou s tím jako počítat, než abych tvrdil, že to tam nikdy mít nebudu, že to se mě vůbec jako netýká a pak abych byl nemile překvapený. Uh-huh. A ja teraz rozmýšľam, ja si pamätám tú fázu, keď som naozaj tiež začala tých druhých ľudí vnímať ako zrkadlo, a teda keď ma niečo naštvalo a teraz takéto uvedomenie, že pre mňa to bol strašný šok, lebo ja som mala vybudovanú ilúziu, ja som strašne chcela byť dobrý človek, vieš, ja som bola tá akože dobrý človek, som si zakladala na svojich morálnych kvalitách, pre mňa to bol strašný šok, keď som zistila, že no ale mňa keď tak ja asi niečo teda mám tiež aj z tohto a potom som to naozaj našla. Ty brďo. A teraz, aké to bolo pre teba, keď si v podstate si sa s tým možno nemusel potýkať, keď už si si prešiel všetkým možným, asi si nikdy nemal predstavu, že si dobrý človek, keď si vlastne robil všetko možné, že ako to bolo ale u teba? Ale je to zvláštne, u mňa to vlastne procházelo v obráceně. Ja som o tom, že som dobrý človek vlastne nikdy v živote nepochyboval. Nikdy. Ať som dělal ty nejhorší možný veci, ktoré som dělal, furt som v sobě jakoby cítil, že ten dobrý človek som. Proto som nerozumiel, proč si, jako, čím si zasluhuju. V podstatě jakoby ten atak toho stínu, jo, v té krizi. Jo, proč po mně ty lidi jdou, já nejsem vlastně špatný, já jsem opravdu cítil v jádru jakoby dobrotu svý nějaký jako bytosti. Takže pro mě nějaký jako rozpoznávání stínu vlastně nebyl nikdy jako problém, protože o tom mě přesvědčovala vlastně celá ta krize. A to já jsem přijel celkem si myslím jako v pohodě, jako že můžu být tenhle typ toho jakoby grázla. Pro mě bylo spíš složitý potom, z průběhu praxe, si uvědomovat tu dobrotu, ale na té úrovni jako na té autentičnosti. Mně vlastně ten problém nebo ta krize vytvořila podle mě to, že jsem byl právě přesvědčený o své dobrotě, ale se stínem jako bych problém v úvozovkách neměl. Já jsem to jako, když jsem to rozpoznával, to, jakým jsem grázlem, tak za těch 13 let jsem na to byl tak zvyklý, jo, že se to jakoby zvědomovalo, že pro mě to nebyl nějaký jako výrazný šok a hlavně relativně rychle jsem zjistil, že to je věc, která mi je opravdu přínosná. Já jsem zjistil, že z počátku to ta odvaha do toho uvědomění může být taková jako
ty fakt jsem ten hajzl, jo, ale protože jsem tohle prošel dvakrát, třikrát a viděl jsem, že pokaždý potom přijde výrazná úleva a změna v tom životě, tak já to vlastně vítal. Jo, takže vlastně jako, jo, jsem, já skvělý, děkuju, nevěděl jsem to, paráda. Až takovej, tyjo, no, je to možný, proč ne? Tohle pro mě, myslím, to přijímání toho stínu vlastně nějak výrazný problém nebyl, ale nejspíš to pramení právě z té zkušenosti v té krizi. Jo, protože v těch 13 letech v té krizi, když to byl nevědomý proces, abych to jako asi více osvětlil, protože ono to může mát, jo, tak já se bavím o tom vědomém procesu, kdy jsem ten stín jako si zvědomoval. Vlastně jsem na extra nic moc novýho nepřišel, než oproti tomu, co jsem v té krizi měl celou dobu vlastně jakoby na tom talíři. Jo. Takže to, ta vědomá práce s tím stínem pro mě problém nebyla a možná pro nikoho, nebo i pro mě by se dalo říct, že to furt zůstává částečně určitý typ jako možná nějaký můj jako specializace nebo něčeho, čím si myslím, anebo sám se i cítím jako trošku pevný jako v těch kramflecích. Nemůžu říct jako, že úplně, že bych jako všechno, to samozřejmě nikdy asi nebude možný nebo reálný v téhle hmotě, ale jako tam se cítím celkem komfortně, myslím v situacích, kde lidi jako mají fakt jen tak jako nakročí už do blázince, tak jako já to tam znám, jo. Je to podobné, jako když lidi mají strach s démonama, když s nima prostě žijete, tak je znáte. Znáte i nějaký jejich určitý jako taktiky, maníry a nějaký tyhle jako věci, takže vás to vlastně jako neděsí. Když víte, že z toho je to východisko a že to celý může vlastně fungovat ve finále jako obrovský požehnání, pokud to dokážete zpracovat a projdete tím, jako je to typický u každý vlastně jako šamanský jako iniciace do toho života nebo takhle, tak tam patří prostě nějaká krize. A dokonce většině případů je nutný, aby ten člověk ji prošel sám, bez pomoci. Jo, což jsem samozřejmě taky v té době neviděl, ale potom, když člověk sbírá ty informace zpětně, a bylo to i v době, kdy já jsem si vlastně začal uvědomovat v úvozovkách, že taky jako disponuju nějakou energií, jako třeba nějaký šaman nebo léčitel. Jo, akorát byl rozdíl, že já jsem to nevítal s otevřenou náručí, jako spousta lidí, jako jupí, já budu léčit lidi. Ale já jsem okamžitě vnímal tu zodpovědnost, já jsem z toho vlastně vůbec radost neměl. Ale poslouchal jsem několikrátou přednášku od pro mě opravdu jako erudovaných lidí, kteří věděli, žili s těma indiánama nebo sami byli tyhle i šamani a popisovali ty zkušenosti, které byly prostě úplně jako přes kopírák s tou mojí zkušeností. A teď si říkám, ty, jako tak tady prostě spousta šamanů nebo nějakých indiánů nebo léčitelů zažívají tyhle procesy, mluví úplně přesně o tom samém, co vlastně jakoby já. Ty, tak asi něco s nima musí mít společného, jo. Asi to nejsou DNA nebo geny, že to byli lidi z různých koutů jakoby planety nebo tohle. Ale asi něco takového prostě tam uvnitř mě nejspíš bude. Jo, ale to je uvnitř každého člověka. Otázka je jenom, jestli to je v daný moment aktivní a jakým způsobem se to vlastně začíná projevovat nebo ukazuje. Protože u někoho to může být třeba, si myslím, docela harmonický. Nemusí to být až tak jako na ostro, jako to třeba bylo u mě. Jo. Ale u někoho to může být naopak, že to začne tou světelnou polaritou a on si začne myslet, že je Bůh a pak ten stín ho jako dohání. Takže ono kolikrát si myslím, co je vlastně jako horší. Jo. Mě ty lidi, co procházejí tou krizí tohohle typu, přijdou, že jsou možná jako na tom líp, než ty lidi, co jsou v té iluzi toho, té světelnosti vlastního. Říkám, ty jo, tam ten stín se určitě ozve. Jako. A dlouhodobě mi prostě fungovala vlastní praxe v tom, že mě potom po nějaký době přestalo vlastně jako zajímat, jak jsem jako vysoko, daleko, jak jsem spirituální, jaký mám jako vibrace. Mě fakt zajímal jenom ten stín. Jo. Za prvý mi to šlo, protože jsem s tím měl hodně těch zkušeností, tak jsem se prostě věnoval tomu vlastnímu stínu, i stínu těch třeba ostatních lidí v té spolupráci. A vlastně jsem jenom hrabal furt do toho vlastního, tam jsem nacházel furt nějaký věci a mezi tím jsem zjišťoval, že vlastně mezi tím jako v uvozovkách duchovně rostu. Jo. Ale to nebyl vlastně jakoby ten záměr, v nějaký částky určitě jo, že jsem chtěl být jako ten Jára Dušek nebo takhle, tam to ego taky začátku trošku nám jako hapruje pochopitelně. Ale vlastně primární zaměření bylo vlastně jako na ten stín, jo, že pak mi přestalo být jedno, jsem zjistil, že nějaký takový jako vhledy, ať už do Akáši, do kolektivního pole, do channelování s různýma mimozemškynama a podobné věci, může být zajímavá zkušenost. Ale že jako individuálně jako mě tyhle věci vědět o té planetě, krom toho, kdybych teda chtěl být fakt zajímavý, jo, a psát o tom nějaký články nebo takhle, tak mi to vlastně k ničemu jinému není. Jo, mě osobně to život nějak zásadně nezmění. Ale zrovna ta práce s tím stínem, ta teda mě posunula fakt jako hodně, takže na tu jsem se potom nějakou dobu vlastně soustředil. Tak asi každý má svoju cestu a mně to přijde, že je naozaj je potrebné si aj tu ako keby svetelnú, aj tú temnú časť vyskúšať, kým dojde k nejakému, kým tá osobnosť môže byť celistvá. Že ja som najprv mala taký úlet skôr, akože z tej druhej strany, vieš, tak teraz už pracovníci svetlo, už teraz to, a dobehlo ma to samozrejme, to akože
Takže, ale veľmi, veľmi opatrne som si to tak akože pripúšťala. Ja som mala veľký strach to tak ako keby priznať, vieš, akože, že nie som iba teda tá svetelná, dobrá, úžasná, skvelá, to akože bolo pre... Tak každý má svoje, hej, že kto si ktoré prvé. Ale aby sme sa dostali teda k tomu momentu, že kedy prišiel ten zlom, ako to prišlo, to by ma zaujímalo, ako to prebiehalo, keď si bolo vlastne hen tak zanorený hlboko, hlboko. A ako myslíš, tá krize? Ako prišiel ten moment, keď si z toho, ako keby sa z toho dostal? Já vlastně z určitého úhlu pohledu na tohle se podle mě nedá odpovědět, když budu chtít být opravdu jako upřímnej. Protože jestli z toho jsem doteďka venku vlastně sám nemůžu říct, jo, kde je vlastně jakoby ten konec, kde je to finální uvědomění toho, že seš tvůrce toho života, to může být absolutní konec jako v té hmotě a jako opravdu uvědomění si a plné sjednocení s tím Bohem jako takovým, a to už není projev hmotný. To bylo dobře ukázané ve filmu Lucy, jestli jsi náhodou neviděla. Oblíbený můj film, kdybyste neviděli, vřele doporučuji. Tam ona na konci toho filmu opravdu prostě jako, když dosáhne nějakého maxima, tak se prostě stane vším. Jo, a on pokládá tu otázku úplně, jako, kde seš, a přijde jenom SMS-ka všude. Jo, tohle by se dalo říct, že je potom plný jako odpojení od toho. Ale rozumím, z té stránky ty se asi jako ptáš. Jo, takže to ukončení té krizi by byl asi jeden bod, nebo takový počátek možná té cesty. A myslím, že to byla asi míra schopnosti unést určitý typ jako utrpení, že už toho bylo prostě moc. Asi jsem se dostal na hranu něčeho, co ještě vůbec už bylo jako snesitelný. Nevím, třeba pokud by nepřišel tenhle bod jakoby toho probuzení, jestli by potom teda opravdu už nebyla ta sebevražda, jestli už jsem náhodou neměl už i dost té odvahy to teda jako udělat, i když po těch 13 letech těžko, nevím. Jo, takže buď nějaká míra utrpení, anebo si myslím nějaká vnitřní vyzrálost nebo prostě připravenost. Jakoby najednou už toho prostě bylo dost těch zkušeností, díky Bohu, a někdo nahoře nebo ve mně, to je jedno, ono to je to tež, když se nad tím člověk jako opravdu zamyslí, řekl, dobrý, stačí, a teď s kým pojďme něco dělat, s kým máš zkušenostma. Jo, takže asi naplnění něčeho, jo, něčeho už prostě bylo plno, to nemyslím, že by toho bylo možná až moc, ale prostě míra utrpení, kterou jsem měl zažít v tomto životě, se prostě naplnila tak akorát, abych s ní mohl posléze náležitě jako pracovat, a tudíž se otevřela prostě jako jiná nádoba, která byla potřeba zase začít jako naplňovat. A to třeba už začaly být ty témata té sebelásky a podobně. Ale rozhodně těchto momentů bylo několikero, jo? Že ten člověk, nebylo to od té chvíle, že už bych si vždycky vědomě tvořil tu realitu jako takovou. To byla léta praxe, kdy jsem si potřeboval vlastně jakoby skrz zkušenosti připomínat to, že to tak jako opravdu je, než se to stalo opravdu jakoby plnou součástí jako existence, když už to je věc, na kterou prostě téměř nikdy nezapomínám. Je to pořád vlastně jako ve vědomí. Jako člověk prostě vnímá, že vidí nebo slyší, tak stejný aktivní smysl je u mě, který pořád jako ví o tom, že jsem ten tvůrce té reality a že jsem současně ten Bůh jako. Jo, ač to pro někoho může přijat jako šíleně, ale je to jako tak, jo, nemůžu to říct prostě jinak, to je nejupřímnější, jak to vlastně jakoby můžu podat. Ale k tomuhle jakoby bodu, aby to bylo takhle jako stálý a takový jako standardní, prostě běžný, jako, tak tomu předcházela určitě nějaká doba. Jediný rozdíl je v tom, že u tohohle prvotního, u té první zkušenosti toho probuzení, tak od té doby už jsem na to nikdy nezapomněl. Jo, už jsem to jako vždycky věděl a pokaždý, když jsem se ocitl i v nějaký krizi a procházel jsem různýma zkouškama nebo těžkostma vlastně v rámci té duchovní cesty, tak ač to dosáhlo jakýhokoliv typu extrému, tak už tam tahle zkušenost byla. Už tam bylo to, ale já vím, že si to tvořím. Jo, a myslím, že mi není schopen to nikdo jako momentálně, nevím co do budoucna, jako vzít. Jo, tohle jako přesvědčení, že já to věděl prostě v ten daný moment, že to tak jako je. Pak jsem si to musel čím dál tím česky jako připomínat a učit se s kým jako soužít. Ale už jsem na to prostě nikdy nezapomněl. Je to asi jako, když poprvé vidíte, jo, a pak vám jen ty oči zavře a řekne, jako zrak neexistuje. Říkám, ale já jsem to zažil, já jsem viděl. Jo, ne. A teď můžu vám k tomu říct, co chce. A občas jako mrknete ještě, jo, teď jsem to zase zahlíb. A jako než jsem se jako rozkoukal, tak to taky trvalo nějakých plus minus x let, taky, jo. Ale už ten život si myslím, že pokaždý, ač to jak na první pohled nevypadalo, tak už měl určitě jako nějakou vzestupnou tendenci, že skutečně můžu říct, a platí to zatím doteď, že každý, abych nekecal, že den, ale každý měsíc, každý půlrok je určitě ve všech ohledech, ve všech, lepší, než byl ten předchozí. A to si na ten předchozí nestěžuju, jo? Že by to bylo, že bych vylejzel z nějakého bahna a znova ještě z hlubšího bahna, ale opravdu člověk je čím dál tím šťastnější vlastně jako pořád,
až opravdu jsem měl někdy pocit, jestli si to vůbec jako zasloužím. A zase to taková ta jakoby zkouška toho, tak jako jo, udělal si pro sebe už dost, tak prostě si to užij. A nebo o tom i mluv. Jo, protože o tom se přece nemluví, jo. My máme hrozný problém fakt s tou pokorou. A ne, že by nám chyběla, že jí máme hodně. My jsme hodně, jak Češi, tak Slováci, jako pořád jako pokoření. A máme to často za nějakou věc, kterou se musíme nutně řídit. Já proti pokoření nic nemám. Chraň Bůh, je to hodně důležitá a dobrá vlastnost a ctnost, ale až po nějaký určitý době. Pokud se léčíme z vnitřních zranění typu jako dítěte, oběti a máme problémy s egem, tak pícha, teda tak pokora je jediná věc, která nám to pomůže, a to je to nás prostě brzdí. Tečka, tam jako to není. Jo, nemůžeš zároveň vlastně jakoby pracovat na podpoře sebevědomí a současně být k tomu pokornej. To nejde jako skloubit dohromady, protože a ještě bohužel my tu pokoru máme za něco, co je výš, jo, takže tím máme tendenci se řídit jako spíš. Takže když ti řeknu, hele, zvedni si sebevědomí, máš ho prostě nízký, to znamená chval se, povyšuj se prostě, aby ses povýšil, ne nad ostatní, ale aby ses dorovnal do té roviny, kde to bude jakoby v rovnováze. Když jsi teď tady, potřebuješ být tady. A to se prostě musíš povýšit. A musíš se povýšit i sám. Nikdo jiný to za tebe neudělá. No a k tomu máme tu pokoru, která nám řekne, no povyšovat si to přece ne. A jste v konci jako, a nehnete se prostě. Jo. To je, skôr mi to príde, že sa mylne vysvetľuje to slovo pokora, že to už je skôr taký ten, ako ja som to dlho mala, to nie som dosť dobrá a proste všetci ostatní boli viac ako ja a takto som to dlho videla a to nie je pokora, to je vlastne to, že človek je a že si to človek tak mylne zamieňa, že predsa ale treba byť akože dobrý a treba ostatným pomáhať a vieš sa obetovať pre nich a tak, akože takéto, že to ženy špeciálne to tak majú ako v našej kultúre a ešte možno tým naozaj Češi, Slováci možno ešte viac, jak ten akože útlak historický, alebo čo ja viem, či to môže ešte pôsobiť doteraz. Už jenom to, že o tom takhle mluvíš, že tí Slováci majú ako horší. Je to tam. Mne to príde, nie. Ja som si, toto som si ja odžila, vieš čo, tým, že jednak na rôznych stupňoch, že nie som dosť dobrá, ako v partnerstve všade, to som tak akože, dobre, to už mám, teda dobre, ja už som, sme si všetci rovní. A potom som išla študovať do Nemecka, v čase, keď už som si myslela, že už všetci sme si rovní. A ja som potom zistila, že no ale v tom Nemecku ja som takto mala stále pred tými Nemcami, vieš? Akože, prečo? A to proste to máš niekde. Potom po troch rokoch, nejak akože tých seminárov, už som, dobre, už s Nemcami, už som v pohode. Zase som začala som robiť online akože rozhovory a teraz Angličania, vieš, a tak ak Američania, no tak to predsa len, no nevieš. Kým som to tak akože rozdýchala toto, že to naozaj, podľa mňa to máme tak geneticky, že no my sme len tí malí Slováci, nepodstatná zem, vieš, ja som vždycky sa tak akože s nimi bavila, no odkiaľ si, som z Ameriky, stáde, ja som zo Slovenska. Viete, kde to je? No, to je taká malá krajina, akože na centrálnej Európe. Vieš, akože to proste podľa mňa veľa ľudí, že si to neuvedomia. Kým som žila na Slovensku, tak som si to ani neuvedomila, že to mám. Až keď som začala vlastne v tom svete nejako pôsobiť, tak som zistila, že tak prečo? Teraz už v pohode, vieš? To je vlastne ten princíp, o ktorým som mluvil, kde máme vlastne podľa mňa tú výhodu. Že ten Amarinčan si to podľa mňa uvedomí mnohem později, že sice je skvělej, ale vlastně s tou skvělostí má trošku problém, že vlastně má problém úplně stejný. Jakoby s tím kolektivním egoismem třeba v tady tom, že ego je to samý. Ego je to, co nás povyšuje, ale i to, co nás ponižuje. A my na to často vlastně jako zapomínáme, že máme ego spojený jenom s tím, že se člověk právě jako přeceňuje. Ale ono to tak není. To ego nás právě dokáže i ponížit. A my by se dalo říct, že máme problém ne s kolektivní hrdostí, ale s kolektivním egem, který je právě naverbovaný na to, že máme tendenci se ponižovat. Ale my máme tu výhodu, že nás to štve. Jo, to jak jsem říkal, že to, co mě vadí, mám tam větší motivaci s tím něco dělat. Jo. Proto je velký štěstí není tak nějak extra motivující pokračovat v tom, co děláte. Ač je to motivující, ale ne tolik, jako když trpíte. Když trpíte, tak vás to motivuje mnohem víc. A myslím, že je to vlastně jako dobře, jo, že to určuje nějaký určitý typy hranic. A tady nám to, od toho spora nám to jako jde líp. Jo. Dokonce jsou o tom i nějaké jako nauky duchovní, jo, kde se říká, nebo se mluví o tom, že člověk, který jako miluje Boha, tak tím bude mít daleko delší cestu než člověk, který ho nenávidí. A já během té krize těch 13 let jsem si vypěstoval dost zásadní nenávist vůči vesmíru, Bohu, kolektivnímu vědomí nebo nevědomí, nebo Bohu, kdo jak to chce pojmenovat, to je každýho samozřejmě věc. Protože z nějakého určitého úhlu pohledu si myslím, že buď se s tím už zrodíme, a nebo
to možná přijímáme nevědomně, že to není, že si pamatuju, že maminka mi to takhle vysvětlovala. To já si nevybavuju, jo, ale mohlo to tak být, netvrdím, že ne. A vzhledem k tomu, že celá rodina byla jako jasně materialistická nebo ateistická, nikdo tam nebyl věřící nebo to ne, naopak, tak mně nepřipadá, že by to bylo vědomí, ale furt to jako neodsuzu. Ale myslím, že to tam je v té míře, že člověk si je toho vědom, že prostě tady je něco, co nás přesahuje. Ať už to může být nějaká zkušenost z minulých životů, prožitky zázraků, které v dětství jsou na denním pořádku, jo, kde se nám dějou dennodenně zázraky. Vůbec nad tím nepřemýšlíme jako o zázracích. Akorát nás naučí je jako zázraky nevnímat, protože na to není čas. Tomu nebudeme věnovat pozornost, jsou ty blbosti. Pojďme dospět rychle a hurá do toho systému. Jo, takže pokud se jako dotkneme týhle roviny, tak mám pocit, že když se člověku začne dít něco, nějaký příkoří, nebo je nespokojený se svým vlastním životem, nebo takhle, tak tam někde v pozadí má toho viníka, toho, kdo to tady přece všechno řídí, všechno to tvoří, všechno ví, všude byl, je vše, no tak jako i já jsem to vše, takže i jako on za to teda může. Jo, ale i on jsem i já současně, jo, což je to, že pokud někde člověk uvnitř sebe je u něj jakoby markantně vnímatelný, nebo ani nemusí být tak výrazný, jako nějaký projev toho, že se nemá rád, určitě si může být jistý i on tím, že bude mít problém s tím Bohem, nebo s tou existencí, s tím absolutním. Určitě tam bude vůči němu mít jako vytyčený ten samý prst nebo tu výtku, jako má vůči sobě. Takže pokud nezačnu a nenaučím se jakoby plně milovat sebe takovýho, jaký jsem, i opravdu ve všech aspektech toho, co to jakoby přináší, myslím, že nemůžu nalíst jakoby tu cestu zpátky k tomu, abych se jako propojil zpátky s tím zdrojem. A nebo v obráceně, pokud mi bude vadit něco tam, tak si myslím, že jenom nevědomně mám problém zase dovnitř jako k sobě. Protože ono to je potom to též prostě. My jsme to jedno, jo. Jsme to jedno, no. Já jsem to prožil mnohokrát a myslím, že spoustu lidí má buď podobnou zkušenost, anebo se klidně fakt můžeme držet té vědy, jo. Díky bohu za tu kvantovou fyziku, že to zavře hubu kde jakým materialistovi, když prostě, tak se tady na to podívej, jako když chceš, ty důkazy tady jsou, že prostě hmota neexistuje, že to je všechno jenom frekvence u nějaký určitý vibraci a ta se potom projevuje nějakým způsobem, který jakoby vnímáme jako fyzický, ale vlastně hmota v podstatě existenci nemá, všechno je energie. To je úplně super, mě to fascinuje, ta kvantová fyzika, že naozaj už některé věci, které předtím byly jakože, no to je nějaké jakože čudné a teraz normálně aj tým logicky zmýšľajúcim ľuďom, že je, aha, tak sa pozri, je to vedecky, že je to už dokázané, to je fascinujúce. A z toho potom aj vyplývajú tie veci, že naozaj tú realitu si tvoríme. Mm-hmm. Ako to ty vidíš, ako by si to popísal, že ako si tvoríme trebárs tú realitu, alebo na čo si ty prišiel, čo je tvoja skúsenosť? No úplne ve všem si tvoríme, ako opravdu. Ty jsi taky moje projekce. Ja som proste taky chtěl, abych niekdy zažil nejaký takovýhle typ třeba jako rozhovoru. Nebo dneska mi zrovna rozhovor odpad a vyšlo to tak, že ty si přijela se mnou udělat jako ten rozhovor. Já si tě tvořím v mém vlastním prostě vesmíru. V mém vlastním vesmíru ty mi jdeš na ruku a jdou mi na ruku prostě všichni lidi, který prostě potkávám. Protože oproti tomu, kdy mě všichni nenáviděli, dneska vnímám, že mi většina lidí opravdu přeje to, že jsem třeba šťastný. Je to pravý opak toho, co jsem prožíval, ale už to nevnímám jako ten druhý typ extrému. Jo. Ten jsem si zažil před nějakým jakoby pár lety. Takže já důvěřuju v ten smysl toho života, důvěřuju v to, nebo vím v podstatě, že život funguje tak, že pokud budu spokojený sám se sebou, budu k sobě poctivej a ne k druhým lidem, ale fakt k sobě. Takže to se odrazí právě v té existenci jako takový. Takže mě ani, opravdu se mi ani neděje a ani nevidím smysl, proč by se mi mělo dít v životě nějaký příkoří nebo nějaký jakoby problémy. Neříkám, že se nemůžou stát, protože nikdo není neomylný, ale já k tomu už nevidím důvod. Zatímco předtím jsem těch důvodů toho, proč se mi děje to, co jsem měl nevědomě, měl obrovskou hromadu. A dokonce mi dávaly i smysl, jako jo, chápu, proč takhle třeba trpím, nebo proč jsem takový, ale já třeba vím, že protože jsem si mimo jiné vypěstoval třeba alkoholismus po nějakou dobu, tak vlastně věřím tomu, že kdybych dřív třeba měl nějaký finanční jako zdroje, kdybych měl třeba, já nevím, doma 20 tisíc třeba, tak vím, že bych se uchlastal k smrti prostě, jo. Tak proto jsem nikdy nemohl být, jako, nechci říct bohatý, ale proto jsem nikdy neměl peníze, furt byl v dluzích a z ruky do huby a takhle. No protože jako jinak bych se tím zabil, jako, jo. A to si málo kdo uvědomuje, hodně lidí třeba, když se mluvíme o penězích, tak touží po nějaké jako hojnosti a chtějí být bohatý, a, ale jo, kdyby měli tu sebereflexi a řekli si, ale co bych s tím teda fakt potom dělal, jako opravdu, jo, jak bych naložil se svým životem, nezničilo by to mě, anebo nezničilo by to lidi okolo, nezničil bych já, jo, jak bych tvořil v tomhle. Takže to je vždycky takových jako zkušeností, že jako asi hodně mi pomáhalo, nebo pomohlo to, že to jsem taky dlouhou dobu nevěděl, že mám poměrně jako dobře asi aktivní, jak se říká, to třetí oko, jo.
Takže já věci fakt jako vidím. Jo? A to, co jsem dlouhou dobu bral jako nějaký gro, jakože furt ty věci chci vidět, pak jsem si rozpomněl, že to třetí oko jsem měl otevřený 13 let, jako, proč bych na něj měl vlastně dál jako pracovat. A ono nešlo úplně, jako, nebylo úplně o moc stát, jako, co vidíte v tom rozpoložení, v kterém jsem jakoby byl. A vlastně jsem si uvědomil, že to vnímání toho třetího oka a té reality jako takový je vlastně daleko jednodušší, jo, než bývalo třeba v té době, když jsem to jakoby prožíval, že možná to třetí oko mám aktivní už dávno, jo, proč na něm furt budu pracovat, ono je to trošku o něčem jakoby jiným, než že hned začnu vidět anděla nebo auru nebo něco podobného, jo, funguje to trošku jakoby jinak, ale možná mám tu výhodu v tom, že ta citlivost toho dětství mi vlastně zůstala až doteď a tou prací na sobě se mi nějakým způsobem ještě jako kultivoval, by se dalo říct. Takže já, když opravdu se dostanu do jemně změněného stavu vědomí, nepotřebuji k tomu ani nějak moc, tak tu realitu nevidím zase takovou, jaká jako je. Já vidím jakoby skrz anebo za tu hmotu. Jo, vnímám tam tu vibraci, vnímám tam ten život i v tom neživém. A to je věc, která byla zase dobře ukázaná ve filmu, ať už třeba v té Lucy nebo v tom Matrixu. Ono to tak opravdu vypadá. Nevím, jestli to je představa, která mi byla vnuknutá a proto to vidím tak, jak to vidím. Ale myslím, že ne, protože jsem tyhle prožitky měl ještě předtím, než tyhle filmy vůbec existovaly. A bylo to ne stejně, ono to nejde natočit. Ale myslím, že ty lidi byli inspirovaní dost podobnou zkušeností, protože to jako líp to asi stvárnit nejde v rámci těch filmových jako možností. Protože každý to vidí trošku jinak, ale jako řeknu, to je ono, takhle to fakt jako vypadá. Takhle to vypadá pohledem kvantového fyzika přes nějaký počítač. A nebo to takhle funguje skrz člověka, který zažil nějaký změněný stav vědomí tak a měl tu příležitost a možnost vidět, že prostě hmota není taková, jaká je. A naopak, to, co si myslíme, že tady není nebo je prázdný prostor, může obsahovat spoustu věcí zajímavých, o kterých vůbec nemáme šajna. Jo, že ta hmota není až tak hmotná, jak se zdá, a to nic není až tak prázdný, jak vypadá. Hej, hej. Já jsem se chcela dostat k tomuto jednak na jedné straně. Já se velmi veľa venujem tomu, ako si tu realitu tvoríme v celom tom projekte Umenie žiť, ako tam viem, že sú nejaké vlastne reálne postupy a nejaké štádia toho, ako si to človek predstavuje, ako s tým pracuje. Ale ja by som sa veľmi rada dostala k tomu, by sme mohli rozprávať ešte o tom tvojom príbehu veľa, ale ja vlastne som za tebou prišla hlavne preto, lebo ja som si uvedomila, že v tejto dobe, že tým, že my si tú realitu vytvárame a strašne veľa ľudí je ponorených v tom, akože v tom strachu, v tej manipulácii a v tomto všetkom. Vieš, že tak ako to vytiahnuť, že naozaj toto je reálne, že ten život si tvoríme a kto raz žije celý čas zanorený vlastne v tom strachu a tiež možno si prechádza takým peklom, všade vidí ten vírus a proste si tvorí a nemôže kľudne spávať alebo niečo, že sa bojí, že vlastne rozprávať o tom, že jednoducho nastaviť sa inak, vieš, že vytvárať si tú realitu, tak prečo by sme namiesto toho nemohli sa nastaviť tak, že máme tú víziu, že je to v poriadku, vieš, ako ty hovoríš, že už tú realitu proste nerozmýšľaš nad nejakými tými vecami, že čo by sa ti mohlo stať, prečo, na čo, vieš, že už to tak máš nastavené, že čo by si trebárs poradil konkrétne v tejto situácii, ako to ty vidíš, ako by si trebárs ľudia mohli pomôcť v tom celom tom, čo sme, aj v tej akože pandémii, alebo v celom tom, čo sa deje, že vidíš nejakú cestu, že čo by sme mohli robiť inak? Ja myslím, že opravdu ako řešiť ty veci, ktoré skutečne podstatné sú, a neřešiť ty veci, ktoré podstatné vôbec nejsou. To si myslím, že všeobecne nám vlastne to nejaké nastavení teď momentálne jakoby ukazuje. Je trošku problematický, že já ho nevnímám jako problém. Jo? Já nemám zkušenost konkrétně s tady tím stavem, ale chápu ty situace, které můžou těm lidem jakoby teď vyskakovat v rámci toho, co se děje. A myslím, že to je hlavní koncentrace opravdu jako do sebe. Protože by se dalo říct, že my teď momentálně procházíme nějakou kolektivní schýzou. Jo? Bavme se o tom, že jako dokonce některé výroky nějakých rádoby expertů vypadají opravdu jak ať už poplašná zpráva nebo paranoia nějaká, jako že tady budou nějaký mrazáky s mrtvolama po ulicích a tyhle věci. To jako někdy by na to byla normálně diagnóza a netrvalo by to tak dlouho. Ale protože se v tom shodne více do lidí najednou, tak se z toho udělá nějaký společenský dogma, který jako naopak ještě nesmíme jako znevažovat. Jo? A dokonce jsme perzekováni za to, když si jako dovolíme na to poukázat, že nám tohle v té realitě jako nesedí. Jo? Takže uvědomovat si to, že všechno je vlastně nastavení toho kolektivního pole. A to, že je momentálně nastavení tak, jak je, to neznamená, že já se toho musím účastnit. Jo? Já si můžu uvědomovat, ty jsi to hezky řekla, že prostě jsou věci, které
asi by mi nejvíc pomohlo si uvědomit, že opravdu v této existenci, v rámci nějakých rozumných mantinelů, jo, což tím myslím, že nebudu se učit lítat skokem z pátého okna, jo, uvědomuji si nějaký přece jenom hranice, ale i tak už připouštím, že je tady možný úplně všechno. Jo, v rámci nějakého fyzického jako nějakých hranic, ale i ty bych posouval, ale postupně pochopitelně, jo, ne jakvíle nějakýma, aby někdo ty kvantové skoky nepochopil blbě a nezačal fakt skákat, že chce lítat a podobné věci. Ale opravdu připouštět existenci vlastně úplně a možnosti čehokoliv, je to nějaký osvobození se. Ale současně je právě zatím schovaná ta zodpovědnost, který se všeobecně lidi strašně bojí. Jo, přijmout zodpovědnost za to, že ano, jsem, děje se mi v mém životě to, co se mi děje, protože jsem hajzel. Děje se mi to, protože prostě se bojím. Děje se mi to, protože jsem prostě připosraný. Děje se mi to, protože, ale vždycky se mně to děje z nějakého určitého jako důvodu. Ne on za to může, nemůže. To je způsob, jak se dostat k té zodpovědnosti, která je jako ne úplně líbivá pro lidi, jo, ale v té zodpovědnosti je právě ta moc. Jo, to bylo to, co bylo na sklonku té mojí krize, kdy já jsem si uvědomil, jsem úplný blázen, protože jako jdou po mně, chcou mě dohnat k sebevraždě i stromy a zvířata. To už nebylo o tom, že se někdo domluvil. To byla šílenost čistá. A ze dne na dne to skončilo, jo, tím, že jsem se zázračně uzdravil nebo probudil z tady toho hroznýho snu. A v tu chvíli právě, když jsem si uvědomil a už jsem na to nikdy nezapomněl, tak si myslím, že je podobné to, co by mohli používat dnešní lidi a opět si rozpomínat zase na to, na co já jsem si taky rozpomínával během té cesty. Jo. A to je to, že jsem právě tvůrce té reality. To znamená, když já opravdu vnitřně budu v nějaký rovnováze a v nějakém jako vnitřním klidu, a budu v souladu se sebou a s tím životem a budu naslouchat tý synchronicky a takhle, tak se dřív nebo později určitě, bez výjimek, dostanu do nějakého určitého bodu, kdy bude radost z toho života a to tvoření naprosto přirozený. Možná je paradox to, že potom se dostanu do bodu, kdy nebudu mít chuť jako na tom něco měnit. To mi na tom přijde zvláštní, že čím víc si uvědomuju tu moc a tu schopnost, opravdu jako ty okolnosti, jako opravdu mít nad nima tu moc, tím méně mě to vlastně jako zajímá, je to zvláštní, ale tím méně to jako dělám. Já si nepamatuju, kdybych se za něco modlil, nebo něco chtěl, nebo si něco přál. A opravdu to, zpočátku to pochopitelně bylo. Spíš typu, aby jako ty proměny byly, prosím, co nejharmoničtější, aby to jako fakt, ať se děje, co se dít má, jo, ale snad ne až tak brutus, jo, aby přece jenom pro některý lidi to nemuselo být za každou cenu až takový, jo. Ale pořád se bavíme o tom, že se nacházíme ještě momentálně všichni v době, kdy to utrpení je prostě skvělá motivace. A pokud chceš někoho probudit, a myslím tím kolektivně, tak tady prostě nějaký typ týhle energie asi zatím ještě dobře odvádí to, co dělá. Tak nevidím, proč by to kolektivní pole, nebo to, ten život, nebo my jako takový, měli zatím jako měnit. Jo? Protože zatím k tomu evidentně není důvod, zatím to přináší to, co to přinášet má. Prostě ty lidi to kolektivně probouzí, ty lidi už neskáčou na špek tomu, jak to má být, anebo co si pod tím máme představovat, jako nejsou už takový jako snadno manipulovatelný, jako byli. Jo? A to úplně vynechávám ještě tu rovinu toho, že tam pochopitelně jsou ještě furt nějaký seskupení nebo nějaký jako typy osobností, kterým to jako fakt hraje dobře do karet, ať už z pocitu moci, a, nebo jako je to fakt velký biznis, mimo jiné. Jo? To neříkám, že jako já to neodsuzuji, jestli to existuje, neexistuje, jak to bylo, nebylo stvoření, k čemu to slouží nebo neslouží, to je každýho věc. Jo. Jak se mu v každém jako, jak si každý naladí na to, v čem se mu žije vlastně jako nejlíp. Jo. Protože po nějakou dobu to funguje opravdu tak, že se dostáváte do nějakých určitých situací, kde potřebujete se naučit podle mě rozlišovat, jo. Co je klam, kde sami sebe klamete, co je pro vás realita, ať se vám to třeba jako nemusí líbit a vydávat se postupně tou cestou. Ale čím díl to člověk dělá, tím ty rozcestky, které na tom životě potkává, už nejsou podmíněný, že by jedna cesta byla správná a nebo nebyla. Už máte opravdu volbu. Jo, vidíte prostě před sebou tři cesty, a, takže může to být, že jsem takovejhle, nebo se děje tohle, nebo tohle, a já si prostě vyberu. Já si řeknu, no, mně by nejkomfortněji bylo, kdyby tenhle typ reality byl pro mě tím pravým. Já si ho zvolím a ona to, ta realita opravdu je. Jo, chce to ale po nějakou dobu, jako se k tomu dorůst, protože si myslím, že tohle by strašně lidi rádi aplikovali, když na to nejsou úplně připraveni. To znamená, že ještě nedisponují tou zodpovědností. Když k tomu tu zodpovědnost budou mít, myslím si, že v téhle rovině budou a pak opravdu dokážou tvořit. Jo, jakýmkoliv způsobem, ať už se fyzicky uzdravit. A to nemusí být léta praxe, to může být opravdu aspoň v nějakém tom prostoru, kdy se otevře ta brána a najednou jsou v tom propojením, že si rozpomenou a v tom krátkém momentu se dokážou třeba uzdravit z rakoviny nebo z něčeho. Jo, to jsou ty zázračné zkušenosti.
pak se to třeba zase může uzavřít, ale už na to nezapomenout a postupem tam jako dorůst, ale myslím, že čím víc si uvědomíme lidi, kteří jsou v těchto rovinách, tak to budou pravděpodobně ty, kteří nebudou volat po nějakých výrazných změnách, protože si myslím, že jsou jako v tom jednu. Uvědomují si tím vědomím to, proč se to vlastně jako děje a chápu, spíš si to budou užívat. Jako. Zní to paradoxně, nemyslím, že to jsou nějaký jako lidi, kteří by škodili, jo, nebo přáli někomu nějaké utrpení, to vůbec ne. Ale jako vidějí tam zatím ten potenciál. Ve většině případů třeba prošli nějakou krizí jako já a vnímají to, jako, že z toho to může být to nejlepší, co člověka v životě potká. Ač teda jako dobře, tak stálo mě to by se odjít 13 let jakoby života, ale rozhodně to stálo za to, zpátky bych to nebral. Tak pokud něčím podobným procházíme jako kolektiv, tak to teda to potom teprv musí být jízda. Jako. Ale to presne, mne sa páči ako toľko vecí. Jasné, že sa to ľuďom nepáči, lebo to bolo pohodlné, mali sme ten pohodlný život, ale teraz ako veľa ľudí proste nestíhalo sa nad tým zamyslieť, ide, ženieš sa, teraz toto, darí sa mi, dobre, mám tie peniaze, alebo niečo, alebo musíš chodiť do práce, lebo však jasne, nemôžeš sa zastaviť a zrazu bum a zastavenie. A teraz a veľa ľudí muselo to prehodnotiť. Ja to vidím, ktorí... Niekto zostal v tom strachu ponorený, trebárs, a ho to úplne zošrotovalo a ten si odžíva svoje, ale veľa ľudí, a ja som to trebárs, ja som bola úplne z toho, ako keď to začalo, teraz som to pozrela, ty brýlku, to je tá transformácia, už to ide, už to tak akože, a som sa aj snažil zo začiatku tak obrátiť pozornosť na tie dobré veci, tam zo začiatku si pamätáš, aká tá solidarita, jak sa ľudia zomkli a šili tie rúšky a takéto, aj takéto, že tieto veci naozaj tých ľudí tak akože spoja a vydolujú z nich tie, ako tú naozaj tú podstatu, že ľudia sú v podstate dobrí, no. Ako keď nejde, keď naozaj buď ide o život, alebo že to není len to, len... Potom sa to tak nejak, musím sa priznať, že som sa toho zľakla, keď som videla, akože koľko toho strachu a také až nenávisti tam potom bolo, tak to som si rekla, no dobre, tak ja toto ja nepotrebujem zažívať, ale ja celý čas vlastne žijem ako keby úplne v inej realite, vieš, akože pohoda, nič sa nedie dobre, mám už k tomu vytvorené podmienky, že treba zbývame v prírode a niečo, akože nemusím s tým zažívať vecne, ale to som si vytvorila. Keby sa to stalo pred 20 rokmi, ja neviem, čo by som spravila, ako v dvojizbáku s dvomi malými deťmi, asi by ma švihlo, vieš? Ja by dal v Praze. Taký si úplne... Tak to asi by som ťažko znášala, ako súcitím s tými ľuďmi, ktorých sa to dotklo. A mnohým to, ako naozaj sa ich to veľmi dotklo. A to nechcem to nejako akože znižovať, ale že každý vlastne má to svoje, ktoré si potrebuje zažiť. Ale mi to príde, že už je čas naozaj začať vytvárať tú takú víziu toho, že ako by to aj mohlo byť inak. Aj každý pre seba, aj všetci ako treba spoločnosť. Nenechať sa zaťahovať do toho, čo nám v televízii stále rozprávajú. Teraz všetci teraz to pozerajú, teraz si vytvárajú si tú predstavu, ako to bude, aké to bude hrozné, že by to... Ale ono to bude znít asi hnusně, jo. Ale já si teda občas servítky neberu, protože si myslím, že někdy dobrá facka jako probere lidi líp jako než 30 hlazení. Jo. A myslím, že lidi, kteří mají problém s tou dnešní dobou, anebo jsou, jak jsi říkala, ty s nima soucítíš, na určitý rovině s nima soucítím taky. Na druhou stranu ale můžu říct, že je to váš problém. Těch lidí, kterým to jako vadí. A co jim to líbí, netýká se to jich. A tady už jako je takový nepřeberný množství informací na internetu, v knihách a takhle. Že to kolikrát není o ničem jenom než volenosti těch lidí. Takže pokud jsou líní na to, anebo jako si myslej, nebo se vymlouvají, jako že vláda za nás a já tohle, to je ale jejich problém. Ty možnosti už tady jsou. Jo, to není dřív, jako, že se přihlásíš k nějaký víře a oni tě prostě upálej. Dneska jako si můžeš jako dělat, co chceš. A furt se o tom bavíme, furt tady voláme po nějaký svobodě. Tak ona ta svoboda, která se jako maskuje za tu vnější, jako že jsme svobodní a můžeme si co dělat, což často není pravdou, si myslím, že spíš poukazuje na tu svobodu vnitřní, že jako teď ji už máme. Dřív tady nebyla, a já tím nemyslím režimy zástupný, jo, že teď máme tu svobodu, máme hovno. To si myslím, že možná se byli svobodnější za těch nějakých režimů, jako paradoxně, že ta manipulace je dneska nastavená úplně jiným jako levelem, protože pro mě je třeba patrná, ale pro spoustu lidí ne. Jo, ji jako není schopno jako vnímat. Ale tu možnost, tu práci na sobě, ty prostředky, ty věci, jo, to někdo řekne, já jsem v práci a tam teď musím tohle, říkám, no a jak dlouho jsi v té práci nespokojený, jo, říkám, no, třeba 5 let, no a proč tam seš 5 let, proč si 5 let necháš líbit to, že seš někde, kde víš, že to prostě ničí, jo, a to jako, že na to nemáš koule, to je ale tvůj problém,
Jo, a že to necháš zajít až do té situace, kdy už i ten vesmír ti řekne, hele, tady už prostě nebudeš, protože to narazí na nějakou určitou hranici. Jo, to je pozgebicha honí, tak se říká. Ale zase je výhoda, že jak se posouvá ta transformace, anebo jak se opravdu mění to nastavení, tak skutečně z vlastní praxe, i z praxe ostatních lidí nebo kolegů, jako to, co na čem jsem pracoval dřív roky, je poměrně jednoduchý, skutečně, jako z toho úhlu pohledu, s čím jsme se potýkali dřív, je fakt jednoduchý si zpracovat za pár týdnů, měsíců. Jo, takže ač ta situace na první pohled může vypadat jako kritická a lidi opravdu jako můžou volat po tom, jak je to nespravedlivý a takhle není. Já si myslím, že jediná věc, na kterou se můžeme spolehnout v rámci nějakého vesmíru, tak je určitý typ jako spravedlnosti. Že tady se ty věci fakt nedějou náhodou. Jo? A pokud prožíváme teď momentálně nějakou krizi, asi nás to vede, já to používám rád ten termín, nás to vede k té ryzosti. To znamená k té čisté pravdě, která je uvnitř nás. To znamená, ano, odejdi z toho korporátu, pokud tam mají tyhle podmínky. Ano, pravděpodobně už nějakou dobu nechceš bydlet tam, kde bydlíš, když si to nemůžeš dovolit. Jo? Tak opravdu teda následuj volání té duše, který ti říká, já chci prostě do přírody, já chci na vesnici, a nebo klidně zůstat v tom městě, ale musí to se mnou prostě jako rezonovat. Jo? Už není nám tady úplně dovolováno, i když svobodná vůle samozřejmě funguje furt, ale má nějaký následky, nějakou zodpovědnost za to, jako právě na tu rezonanci být jako hluší a slepý. Jako říkat, že to volání duše je nějaký takový jako divný sen, nebo nějaký jako pocit, to přejde, to přepiju, přehulím, nebo přešlehnu něčím, nebo co, nebo převibruju televizí, opustím tam na sebe něco a nebudu tomuhle naslouchat. To si myslím, že je věc, která nám momentálně jako neprochází prostě. Jo, že ten vesmír je takový, že nám říká, no tak teď jste, vy celou dobu tady všichni mluvíte o tom, jak chcete být svobodní. Jak to užijete potom být sami sebou, tak teď máte jedinečnou možnost. A já vám k tomu poskytuju nejlepší možný podmínky v daný moment. Otázku, jak vy s nima naložíte. Jo, takže jako furt to vnímám, takže kdo si stěžuje, chápu těžkost jeho situace. Vidím horu, která se jeví jako horou. Jo, vidím tu překážku před sebou, která je o tom prostě jako si to dovolit a uvědomit a posunout se dál. Takže chápu, že se jim do toho nechce. Taky se mi do toho nechtělo. No jo, ale bohužel to funguje tak. A já kdybych mohl, tak to dělám. Opravdu bych to dělal. I jsem to nějakou dobu asi pravděpodobně dělal, že bych to řešil za ty lidi. Ale pak jsem si uvědomil, že to ne. Za první mě to nedělalo dobře. A za druhý jsem si uvědomil, že to jim beru to nejlepší, co může být. A to je to, co mám dneska já. A to jsou ty zkušenosti. Jo, a ty zkušenosti jsou nejvíc prostě pro vás. A čím víc za sebe necháte dělat věci druhý lidi, anebo budete důvěřovat, že někdo to za vás udělá, někdo vám to narovná, někdo vám to prosvětlí, někdo vám to odvede někam a někam vás naladí, tím víc si myslím, že odvádíte sami sebe od své vlastní moci. Ale to je to, po čem všichni toužíme. A je to být sám sebou. Mít tu moc ve vlastních rukou a tu kontrolu právě nad tím typem té reality, dokud se to nedovibruje do toho, že prostě žijete jenom. A jako ten život je skvělý přece. A co se děje tam nebo v někom, tady různě, to je jejich věc. Já se na ně nechci povyšovat na ty lidi, já tomu rozumím, proč to mají takhle nastavený. I rozumím tomu, proč třeba to toužejí z některých úhlů pohledu mít ještě takhle nastavený v těch dramatech a podobně. Protože zatím třeba nenašli něco, co by jejich životu dávalo smysl. A ono mít nějakou dramatickou situaci nebo něco řešit, zejména pro ty ženy, co si dneska dotkla v tomhle, tak já se jí dotknu trošku z té negativní konotace. Mají ty tendence, že chtějí řešit ty dramata, protože ty životy jsou prázdní bez toho. Jo, tak to naplňte něčím, co ten smysl má, a pak vám přestane dávat smysl to drama, ta hovadina tady kolem. A to je to, kdy jako, ne, nebudete věnovat pozornost ve smyslu, jako, to mě se netýká, a přitom jako, jsem vnitřně úplně rozhozený, ale opravdu vás to nebude zajímat prostě. Budete to pozorovat, říkat si, no, to je zajímavý, že tohle ještě takhle, jako, no tak asi to nějaký význam má, proč ne? Já si tím účastním a zároveň jsem si i plně vědom toho, že jako tady může každou vteřinku tohle všechno klidně skončit. A jako pak co? Tak já radši budu teda, jestli to má pokračovat, i kdybych to tak bral, jestli to má být v rámci prostě tady posledních pár měsíců, let, desetiletí, nevím, tak já bych si na to chtěl pamatovat, jako, že jsem si to tady užil přece. A ne, že jsem tady někde se válel a prostě v prdeli, v křeči. Jo. Presně, že se to dá v každé situaci a dá se akože vytvořit si ten ako keby svůj svět. A to mne sa napríklad aj páči na tom, že plno ľudí, ktorí treba nemali odvahu od niekiaľ odísť alebo niečo spraviť a zrazu prask, všetko sa zastavilo a niečo sa zrušilo alebo nie, a boli vyhodení stade a museli, že pre veľa ľudí to bol aj impuls, nejaký taký akože také postrčenie, tak aj takto sa dá na to pozerať a dá sa o tej slobode, keby sme sa bavili, tak akože aj v tejto situácii, aj v týchto všetkých nejakých akože opatreniach, často nezmyselných,
dá sa vždycky si nájsť vlastne tú cestu tým, že no dobre, tak toto nejde, no tak ako to spravím inak, dobre, tak to spravím takto, vieš, že ja treba... A nebo to delať nemám. Alebo to nerobiť, že nájsť si niečo iné, že vždycky sa dá nejako ísť, keď je človek nastavený na to, že sa to, nedieje sa to mne, ale deje sa to pre mňa. Akože takto, toto mi prišlo do života. Buď tam niečo teda ešte, vieš, mám, mm-hmm. alebo teda je takáto cesta, no dobre, tak uvidíme, kam to povedie, ale proste ísť s tou takou dôverou, bez toho strachu, lebo ten strach tam robí najviac takého, akože no ale ja nemôžem odísť z roboty, lebo teraz nebudem môcť platiť hypotéku, alebo niečo, a to vám sa to hovorí, keď vy, ale... Známe, jasne. Áno, vieš, ale potom človek si prejde niečím takým ako ty a to nie je také, akože no tebe sa to hovorí, keď, lebo si to odsral už. Jasne. Vieš, takže... Ja si pamatuju, ja som měl tu zkušenost, třeba jsem byl v tom vězení a takhle, že jo. A to je přesně ono, já pak miluju třeba ty filmy, já jsem hodně fanda filmů, už jsem to dneska zmiňoval třikrát vlastně, v rámci nějakých doporučení, samozřejmě nejvíc podle těch skutečných příběhů, že jo. A tam častokrát si všimne, že člověk, který je opravdu jako na tom dně, tak tam opravdu najde ten poklad právě. Takže já paradoxně některým lidem fandím, jako ať si na to dno teda šáhnou. Za první budou vědět, kde je, kde mají nějakou teda jako hranici, co dokážou vydržet. A proto jsou transformační nějaký, jako třeba pobyty v přírodě, co se týká přežití. Proto nějaký mniši podle mě chodili na hranici půstů a nějakých jako nespání a různých takových jako extatických prožitků, aby jako si ty hranice ošahali, aby jako by věděli, co snesou nebo co nesnesou. Jo, všeobecně problém, na co ty si narazila, je to, že lidi prostě nemají rádi změnu. Jo, a všeobecně jako společnost jsme prostě zlenivělí. Jo, jsme spohodlnělí. Já nejsem zase na druhou stranu zastánce toho, že by se měli všichni běhat jako do stanu a bydlet v týpíčkách. Jako, proč ne, jestli se to někomu líbí, OK. Mně vyhovuje nějaký střed, prostě nějaká zlatá střední cesta. Já jsem rád v přírodě, ale rád užívám i vydobytky nějakého jako luxusu v úvozovkách, co nám poskytuje ta dnešní doba. To by bylo zbytečné to nějakým způsobem jakoby vyhazovat. Ale furt ta tendence toho, že někdo udělá jako něco za nás a prostě v té hmotě to jakoby jde. Jo, vy si můžete pozvat někoho, ať vám spraví tu elektriku. Jo. Nemám rád i takový ten nátlak, který si myslím, že je na muže, a já jsem ho vnímal od malička třeba od toho otce a pak jsem v to věřil, proto jsem se v tom utápil, že chlap musí umět všechno. Pro boha nemusím, to byla taková úleva pro mě, jestli nás muži nějaký sledujou, tak prosím vás chlapi, buďte v pohodě, nemusíte umět všechno. Jo. Protože jako, kdybych se to měl jako naučit, jako být instalatér, automechanik, milenec dokonalý, prostě ve všem skvělej, otec lepší než matka, to znamená furt pečovat o dítě, být s ním všude, je to peklo, vůbec nám to není přirozený, buďte sami sebou a ono se vykrystalizuje, co vám půjde a díky bohu, co jde někomu jinému, jo, to je o té spolupráci v tady tom. Ale bohužel v té duchovní sféře to prostě platí. Tam si neobjednáte nikoho, kdo vás vleze a udělá to jako za vás. Jo. A pokud to dělá, tak je to prostě šméčko. Možná se mu to povede, ale obírá vás právě o to nejlepší, co máte. Zaprvé vám krade tu svobodnou vůli, odvádí vás od té moci, tu moc nevědomě potom vy předáváte na něj, protože vy budete spolíhat, to on mě zachránil, to on mi pomohl. To se mi stalo několikrát, že mi lidi psali, zachránil jste mi život jako svým příběhem nebo sezením u mě. Říkám, tak to vůbec, jako do tyhle vodce vůbec nepouštějme. Pojďme si nalít čistého vína, jediný, kdo vám zachránil život, jste vy sami. Jo, já žádný tyhle věci nedělám, ani je nenabízím. Stane se to někdy, že člověk, nevím, semináři nebo díky videu nebo díky sezení prožije něco jako zázrak nebo se mu zlepší život, ale to je jeho moc. To se mnou nemá nic společného. Jo, tak ať mi tam lidi jako neškatulkou do té roviny, protože fakt to nemám rád, jo, protože si uvědomuju tu zodpovědnost. Za to, kdyby to tak opravdu bylo, kdybych tady opravdu takhle zachraňoval ty lidi a tu planetu, tak to bych fakt jako úplně nerád. No. No, presne, viem, o čom hovoríš a tiež som, a ja som tiež to tak akože sa snažila tých ľudí zachrániť, ja som mala tú tendenciu, kým som si to všimla, potom som rekla, ježišmaria, čo robím, ale niekedy naozaj človek si nadbehne tým, že na druhej strane zase ja som to vyhľadávala predtým od mnohých, že kto teda mi čo mi spravil, lebo som si neverila vôbec, vieš, a že to, kým si to človek takto akože nájde tú rovnováhu a zoberie si späť tú svoju moc, že toto je dôležitá vec. A ja by som možno pri tomto už zostala, lebo by sme mohli ešte ďalšie 2-3 hodiny o tomto sa rozprávať. Ja si nemám problém. Len nejak také, ja by som chcela vlastne povzbudiť
tých ľudí, ktorí, ako tí už, ktorí si idú tú svoju cestu, tí sú v pohode, tí, ktorí zase sú tam zanorení, tých toto nezaujíma, čo my tu žvástame, ale je plno ľudí, ktorí teraz nevedia sa v tom zorientovať, aj by niečo chceli, aj teda nevedia presne, ako skúšajú a hľadajú. Vedel by si ešte na záver tak zhrnúť, že čo by vlastne akým spôsobom, kde začať s tým vytváraním svojho života, alebo čo sa dá v tejto dobe nejaké také robiť, čo najlepšie môže každý spraviť, alebo... Dalo by se říct, že na tohle téma mám natočenou už asi něco kolem přes 500 videí, jo. Takže shrnout to, po dvou hodinách to máš skoro 1000 hodin pořadu, jo. Ať už jako moderátor nebo jako host. Ale já rozumím tomu, jo. To, možná bych to shrnul tím, že bych dementoval tenhle ten typ té snahy, kterou by si pokládali právě ty diváci toho typu, jak. Jo, dejte nám ten návod, jak to můžu udělat. Udělejte si to po svém, tím, že budete naslouchat právě sami sobě, nějakému tomu nějakému vnitřnímu hlásku, který kolikrát může jít proti tomu rozumu, jo, který ten rozum říká, ale tohle si nezasloužíš, tohle nemůžeš, nebo takhle. Čím dál tím častěji si právě uvědomovat to, že je to o vašem rozhodnutí. Jo. Když si dovolíte něco, co jste si dřív třeba nedovolovali, nic zásadního si myslím, pokud samozřejmě se nebojíme o extrémech, tím neriskujete. Můžete jedině získat. Tím, že si budete redukovat jakoby zpětně nějaký svý přesvědčení, kterýma jste prošli v dětství. Myslím, že nikomu nemůže být na škodu, když si představí, jaký by pro něj bylo harmonické dětství od narození až do nynějšího bodu, jak by si představoval typickou výchovu jako opravdu ideální. A přesně tímto způsobem začněte vychovávat sami sebe. Co vám tam chybí, co byste tam chtěli od rodičů, chyběla vám tam péče, chyběla vám tam láska, chybělo vám tam chvála, chybělo vám tam cokoliv z tady toho, tak si to začněte poskytovat vy sami. Protože někomu se to možná nemusí líbit, ale vypadá to tak z vlastní zkušenosti, ze zkušenosti jiných lidí, nikdo to jiný za vás prostě neudělá. Nevynutíte si to, nevymodlíte si to, nevyvstekáte si to, prostě nevybrečíte, nekoupíte, protože to nebude opravdový, ale sami si to můžete kdykoliv poskytnout. A je to možná to nejmenší, co pro sebe můžete udělat. Je to spojení s tou sebeláskou a myslím, že to je to nejpraktičtější, co můžu takhle jako na závěr jako doporučit, s čím můžete pracovat prostě celý život. Dovolte si, co chcete, jak chcete, aby se lidi chovali k vám, ne, tak se chovejte vy k ním, ale tak se chovejte k sobě, to mi přijde dost zásadní, ne, abyste furt běhali a každému tady jako pomáhali, protože pak vás budou mít lidi rádi, ono to velice často možná vždycky přináší opačný efekt, protože vy děláte všechno pro všechny okolo a ne pro sebe, proto vy se potom cítíte tak, jak se cítíte a paradoxně vás nikdo rád nemá, jenom vás lidi zneužívají. Takže obraťte tady ty jakoby, typy těch mechanismů. Tohle mi přijde hodně jednoduchý a praktický, jak opravdu s kým jde pracovat. A buďte skeptičtí ke všemu, čím jste dlouhodobě byli utvrzený a jasně přesvědčený o tom, že jedině takhle to může být. Myslím, že tady určitý typ jako zaujatosti nebo tvrdosti, že tohle už vím, na to jsem si přišel, je něco, co nás z dlouhodobého hlediska potom jakoby udržuje, jakoby zpětně. Jo. Zakazuje nám to vlastně jako růst, jakmile jsem něčím přesvědčený, že už jako vím, jinak to být nemůžu, tak jakoby jsem si sám nad sebou uzavřel poklop a nejde mi to jako veš. Takže nevím nic, je to proces, něco si můžu myslet, domnívat se, netuším, jak to bude. Jo, nechat to flexibilně, nechat tomu jakoby volný průběh, to mi fungovalo hodně dobře. Aby člověk byl vlastně pořád v nějakém posunu. Je to přesně ten princip toho, vím, že nic nevím. Zároveň to funguje k nějaký pokoře. A rozhodně na něco, co bych dal do té zlaté trojice, teda takhle, tak jak mi přichází teď momentálně, tak to určitě bude ten humor. Jo, neberte prostě opravdu vážně ty věci, které se tváří, že by vážně být měly. Naučte se skutečně dělat humor úplně z čehokoliv, zejména sami ze sebe. Když se naučíte dělat srandu sami ze sebe, jak pravil nějaký moudrý muž snad Verich, budete mít právo si dělat srandu z čehokoliv okolo. A skutečně to funguje nejlépe na práci se stínem, protože tím vlastně jakoby usnadníte to propojení a není tak intenzivní a invazivní, když pracujete vlastně se stínem jako takovým. Zjemní to, jo? Ten humor velice jakoby pomáhá. Nehledě na to, že prostě jako na to jsou výsledky testů všeho možného, prostě jako s tím úsměvem jde prostě jako všechno líp. A opravdu to může být kolikrát, že můžete být až ty blázni v tom typu, že fakt se budou dít věci, které můžou připadat lidem tragicky a vám opravdu přijdou komický. Jo, nemyslím, že to bude, že se budete vysmívat utrpení cizích lidí, ale jako budete mít opravdu takový nadhled nad tou situací a je to prostě pro vaše zdraví to nejlepší, co můžete udělat. Takže jako brát věci s humorem, ale umět si udělat srandu i sám ze sebe. Zároveň to je zabezpečující mechanismus, aby vám nepředostala vaše spiritualita přes hlavu, nebyl z vás ten guru nějaký, nebo jako, že těch tady máme taky dost samozřejmě, že jo. A nebrat se tak vážně, no. A naopak možná to, co jste u sebe tak vážně nebrali dodnes, tak tomu klidně nějakou váhu dejte.
Jo, to, co je nám jako předkládáno, to neber moc vážně, to na tom moc tak jako nezáleží. Tam bych zaměřil tu pozornost, abych to dostal do té rovnováhy. A to, z čeho mi tady jako předkládá systém, nebo je to takový jako nějaký, jako tak tohle je teda fakt vážná situace. Tak zrovna to bych se teda fakt podíval, jestli to náhodou nebude trošku jiné. Takže takhle nějak postupně jako plus minus vyrovnávat. Pochopitelně práce se snama, skvělá věc. Detoxikace, udržovat se aspoň v nějaký fyzický kondici. Chápu, že každý má prostě možnosti různý, jo, ale taky uvažovat, co do toho těla opravdu jako dávám. Nějaký detox si myslím, že vlastně nemůže nikdy uškodit. Nikdy, jo, pokud to člověk fakt jako nezažene do nějakého extrému nebo takhle. Já jsem zkusil snad všechny možný typy detoxů, to určitě nemůže uškodit. Rozhodně poslouchání opravdu smysluplný hudby. Jo, ať už to je vážná hudba, ať už to je psytrance, ať už to je nějaký vědomý hip-hop nebo cokoliv, co vím, že mě navozuje opravdu jako dobrý pocit, berte to jako terapii, to se vám ani nemusí líbit třeba, mně se taky nelíbil určitý typ hudby, ale viděl jsem, že to je prostě dobrý pro moji duši, tak jsem to prostě dal tomu šanci a najednou jsem zjistil, že jako je to skvělý, jo, že tam byl jenom nějaký blok nebo takhle. Filmy inspirující, co se týká podle skutečných událostí, kdy máte ty skutečné příběhy. YouTubeový kanály, ať už to je můj, tvůj, všech lidí takhle jakoby kolem, například, nebo inspirativní lidi. Například vzpomeň ten tvůj kanál, ne. Ak ještě někdo ho nepozná. Já mám kanál Skutečný život, takže když budete chtít, mrkněte se tam, budu rád. Tak takhle, jako hledat si, opravdu si hledat, co v tom životě opravdu mi dělá dobře, po čem se cítím dobře, i setkávání s těma lidma. Já vím, že to je zní tak jako blbě, že si jako vyberete, jako s kým se budete setkávat, ale jo, když vám prostě někdo nesedí, tak prostě seberte tu odvahu a řeknete mi nezlob se. Prostě po návštěvě s tebou mi je prostě 3 dny blbě. A vím, že to může být nějaký moje zrcadlo, ale taky mi to třeba učí jako mít se rád a umět odstřihnout nějaký toxický lidi od sebe. No. Víc vnímat to nitro, naslouchat víc sami sobě. A to už bychom měli další hodinku, bychom rozjeli. Hej, že... ale mně se to velmi páči, že naozaj si tým lidem si dal tu moc. Tým hneď akože dajte si to sami sebe, vieš? A že človek môže pustiť tie príbehy, no ale ja som v detstve sa mi stalo to a to, no dobre, tak ako by si to chcel, tak to dobre, tak si to dopraj, vieš, že naozaj ako máme to v tých svojich rukách. Aj všetko ostatné, čo si hovoril, že ja si myslím, že veľmi dobre si to vystihol, že naozaj vieš, čo robíš, ale asi to nepotrebuješ počuť odo mňa, len tak akože... Mňa to tak, ako sama by som to nevedela asi takto zhrnúť, dobre, že naozaj z takého trošku iného úhla pohľadu, ako trebárs ja o tom rozprávam, ale sa tak toto ma dostalo, že naozaj tým ľuďom si dal naspäť tú moc a že máme to všetci vo svojich rukách a proste dá sa to a... Ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a... Ešte by sme to niekedy mohli potom, no veď uvidíme. Na tentokrát ako veľmi pekne ti ďakujem. Práve sa stalo. Ešte raz pripomeniem teda ten YouTube kanál Skutečný život. Uh-huh. Veľmi dobré rozhovory, akože fakt som si pozerala niektoré a naozaj ma dostali a naozaj na tom fascinujúce ako jedna z tých tvojich rád, že pozerať tie rozhovory, že tam je toľko rôznych uhlov pohľadu. A že niekto trebárs možno neprechádza takou krízou, že ho neosloví trebárs to, ako ty si hovoríš, že sa zamerievaš na tú krízu, ale tak sú tam zase iní ľudia, ktorí to berú zase z iného trošku úhla. A fakt je to veľmi inšpirujúce, aspoň pre mňa, a preto aj robím tieto rozhovory, že naozaj prinášať ľuďom čo najviac tých úhlov pohľadu a naozaj tá doba, ako posúva sa to, ľudia sú viac otvorení týmto veciam a jednoducho ide to naozaj už ľahšie. Ja tiež som si prešla cestu nejakú toho akože spirituálneho vývoja po tých rôznych schodíkoch a teraz už to, podľa mňa už to ide aj bez toho. Určite. Už to. Tak držíme vám pri tom palce a na teraz sa lúčime. Ďakujem ti veľmi pekne ešte raz. Ďakujem aj vám za pozornosť a vidíme sa zase pri... v ďalšom rozhovore. Dovidenia. Ať sa vám darí. Ahoj.